Přátelé, kamarádi, vyrážíme do Milovic na sraz cestovatelů, autonomádů, valíme. Po Černý hoře už je to zase ve vůni, krasavec. Máme nový kořenky, tak jedem do Milovic vyzkoušet, jestli upadnou. Co to děláš, Teres? No, stavím si svoje křeslo, víš? Cože? Že si stavím svoje křeslo. To je nádherný. To si můžu tady připevnit, jako na. Dostavíš křeslo nebo špíc? Co děláš ty? Vítečkovi zdravou večeři. To neříkej, že to je pro mě. Řekni, že to není pro mě. No je to pro mě, protože vy dva to nejíte, tak co mám dělat? Co, Luboši? Hele. Šiško, teď si se měla tvářit. Vybrala jsi tu nejlepší asi cestu na první. Já tohle nechci vůbec, ale. No tak tady je taková příjemnější. No tady na první tě netrefí káma. Tady to je taková srandovní. Vstáváme a je krásně. Dobrý, takže. Jak se ti spalo, Hano? Dobře. Řekni to. Dobře. Když jsem ti pořídil zrcátko a ty se šudlaš u toho. Kdyby mě nezhodilo čurání, tak by to bylo lepší. Jo, vemem holky a kluky. Dobře. To je výborný, no, takhle po ránu, vole, to nechci číst ani jak se spalo? ránu. Úplně krásně, ty vole, ty budeš dávat, nikam to nedávej. Asi jenom 5000 lidí. Spalo se dobře? Jo? Řekni jo. Ale víš co, jak se ať to říká? berou, nebo nechaj berou. Jsi měl měnit poďáry. No tak to musím natočit. Dobrý. Dobrý, ještě jsem učesán, jsem mi tady natáčí. Ale je to dobrý, je to dobrý. Vy máte na stanu napsáno Quick Bitch, jo? Quick Bitch, no, ale tam bylo.
Něco jiného, někdo nám to přepsal. Tak co, kluku? Dobrý. Vyspinkanej? Ne. Ale jak jsem mohl spát, když jsi spal celý večer v křesle? Fikaný. On teď čeká, až se mu narovná páteř. Když tě zabiju, ti neba. Tady je Ivča, Ivča od Svenovic. Ivča, jak se ti líbí tady? Moc se mi tady líbí. Prosím, není slyšet. Nahlas. Hodně se mi tady líbí, super. Ano, pojď sem. My jsme s Hanou u mapy, kde se lepí každý automat. Číslo, Takhle, já tady mít druhou ruku. to se nalepí na mapu, my máme 10. Hej, to je určitě Tomášův 24 máme do Španělska. 24 Španělsko. Asi tady prostě hrozně moc Bosňáků, ale přitom... Protože jste velká parta, z vás řekla Bosnu. Protože Hana je Bosňák. Jenom na půl. No na půl, ale to špatný, a nic. To špatný Dobrý, mám to je. po tatínkovi z Bosny. A to určitě ne, tvůj taťka v sobě nemá snítek špatnýho. No, rozhodně máme v Bosně procestováno víc než můj táta na těch 20 let, co tam žil. To neříkej. Já jsem to, ale takhle byli napáskovaný. Hele, Gareta. To vypadá jako vajíčko karety obrovské. Čeho? Moské žal. Proto tam vyšlo to netrháčky, jo, jezdil s tím výletci, Dobrý den, pane Karel. No to tak. Tak řekni pár chytrých slov. To bylo včera, dneska je nic. Ty jsi ještě nepil? Už ne. Jako? Ne. No nic, no tak nemůžu všechno vypít. Včera vyčerpal studni moudrosti Žumpu moudrosti. a na dnešek už nic nezbylo. Přesně tak. Karel to neměl to Karel dávkovat po malých dávkách, on to Připadáš si vypustil všechno Tome jako v najednou. Kolumbii? Ježíš, proč? No podle ovzduší. Nevím, v Kolumbii kouří trávu asi hodně, že? No, asi taky.
Chci říct něco chytrýho do videa. Nechci. Uvidíte jenom asi 5 milionů lidí. Nekecej, prosím tě, tak ne. Svobodná. Dneska spala sama. Zastrč mi cedulku. Jo, jakože uděláme bazar. No. Bazar. Bazar, ty vole, bazar. Šikovná. Po prvním majiteli, jo. Čistotná, samostatná. Ježděno důchodcem. Garážovaný. Tak se to musí udělat hned. To, co máš udělat hned, udělej hned. Karle. Je to auto. Tome, pojď nám říct. Je to auto, je to bílý, je to starý, příští rok to bude mít 30 let a je to patrol. 60. No úplně to není patrol. Je to patrol. Pojď nám to zvednout tu kapotu. Pod kapotou je řadový 6váhalec turbodiesel s mechanickým čerpadlem. Značky zahraniční. tak řekni, tady je Campersraz, tak ty tvoje doplňky, máš tady tu markízu. Markíza je jihoafrická, alucap, drahá, strašně drahá. Jak se s tím couvá teda třeba? Ne, vlastně ona necouvá. Je horší na to, když ji sušíte po sezóně, omejete ji, osušíte ji a pak sednete do druhého auta, nacouváte do ní. Tak to nakonec nevydrží. Ale všechno se dá opravit. Pán z firmy Domov na kolech to perfektně opravil, takže bez problému. Jinak Takže prostě chceš říct, že ten patrol je v podstatě jako nízký. je nízký. Kdyby byl vyšší trošku. Oproti 9místnímu tranzitu, nejvyššímu, nejdelšímu je nízký. No. Takže nějaký lift asi budeš plánovat. No, větší kola, no. Jo, že jo. No, a portály hlavně. Jo, to potřebuju na dálnici, takhle když jedu. Ty jsi po dálnici No, třeba vlastně. když jedu po dálnici, tak ty portály by tam byly dobrý, no. A budeš dneska jezdit offroad? Ne, Důvod? nemám ty portály. A teď ještě tady vysvětli, proč máš to se otvírá jako takhle teda, jo? Nebo? To je jako na Nivě. V Rusku to měli vymyšlený už dávno. Je to tuzing. Jo. No, 3% končej. Dobrý. Ne, zblízka zas.
Tak my jsme opustili Milovice a vracíme se domů. Bohužel, protože máme zítra pracovní povinnosti. Kdyby jsme se líp učili, tak jsme nemuseli v neděli chodit do práce. Moc jsme si to užili. Super akce. A i když už jsme trochu důchodci a radši si... No prostě si radši jedem zakempovat někam k vodě nebo někam prostě, kde nikdo není a děláme si oheň a to. Tak fakt to bylo úplně super. A všem s kemprama to doporučujem, protože taková komorní atmosféra, viď? Řekni. Super. Teď budeme zase 5 let pracovat, aby jsme si mohli natankovat plnou nádrž a vyrazit znovu. Nebo 6.